Intro. Dne 29. listopadu jsme se vydali já a moji kamarádi do kulínského kulturního domu na Mikulášskou prodlouženou. Filip řekl, že vezme nějakou dobrotu. Ale bohužel vzal celou láhev té dobroty a museli jsme to vypít před vstupem do tohoto kulturního zařízení. Během našeho snažení přišel David Dildo Josef i Filip Gay Předkoška, kteří nás podpořili v našem snažení. Když bylo dno lahve prázdné, vydali jsme se vstříc našim kulturním zážitkům, když jsme se nějakou záhadou dostali do domu. Vydal jsem se tančit s Bárou Kvapilovou Valčík. Tyhle kurkyně, tlusté jak dýně. To nám velice šlo a taky jsme byli ocenění pochvalou od paní učitelky Adámkové. Při druhé přestávce bylo v plánu se vyfotit, což jsem sice moc nevnímal. Ale na fotce prý jsem, poté jsme cestou na kebab vysvětlili naší nejmenované lesbické kamarádce, proč jsou penisy dobré, a v Miro kebabu probrali úskalí deskriptivní geometrie a němčiny. A ty prostě zobrazíš do 392D prostě a my jenom, že excuse me, what the fuck, a učitelka prostě, jo, to je v pořádku, brácho, kámo, to je úplně v pohodě. Nebo nejsem schopný vnímat, ale asi to bude něco jako naše didaktáky z němčiny. No je to vstračka prostě, nikdo netuší, jak to je. Vydali jsme se k pizzerii, kde jsem se chtěl najíst. V tom byl trochu problém, protože mě kurva NASRALO, že mají jen 4 druhy PIZZI a musela za mě objednat Nila. Poté jsme ještě chvíli rokovali před restaurací. Děkuji ti, že jsi mi objednala zlato. Nevzej pizzu. Já nevím. Dobré, to vylizáváš jak s uksovou. Já jsem jim posílal snap. A vydali jsme se zpátky, moc jsme toho už nezatancovali. Za to jsme narazili na baronku von Šmakovou a museli jsme jí akutně vysvětlil, že buržoazie je naším společným nepřítelem. Tam konečně vy buržousti poznáte, co to je tvrdá dělnická práce! Omyl svobodníku. Já jsem feudál. Buržoazie je naším společným nepřítelem. Mlčte! I poté jsme ještě objevili, že se zde vyskytuje rusá děva Teresa Trusková a museli jsme jí povědět o obří velikosti penisu Honzy Veselého. Když se zdálo, že to pochopila, šli jsme už pro kabáty a museli jsme domů. Celý večer se velice vydařil, doufám, že příští týden bude ještě o kropítek lepší.